jakým způsobem by se měl modernizovat zákoník práce. Já myslím, že zákoník práce určitě nevyžaduje nějaké brutální zásahy typu výpověď bez udání důvodu nebo nějaké řetězení těch pracovních smluv na dobu neurčitou. To já myslím, že není potřeba a zákoník práce určitě není brzdou pro hospodářský růst České republice a myslím si, že naopak pracovně právní vztahy jsou zde dlouhodobě stabilní a není potřeba nějakých velkých zásahů. Takže nějaké drobnosti možná ano, protože každá norma potřebuje času tak trochu oprášit, ale žádné obraty o 180 stupňů.